dnešním videu bude 9 GeoGuessr hráčů hádat státy podle toho, jak je ostatní nakreslí. Logicky jsme nesměli kreslit vlajky a obrysy států a musím říct, že to bylo o dost těžší, než jsem si myslel. Samozřejmě můžete hádat s náma a potom do komentáře napsat, jestli byste nás porazili nebo ne. A pokud byste se chtěli něčeho podobného někdy zúčastnit, tak se nezapomeňte připojit na GeoGuessr Českou Discord, odkaz máte v popise. A to už bude vše, dejte like a odběr a užijte si video. Dobrá, všichni rady určitě. Dobrá. Rady kreslí. Rady, ty si vybíral slovo. Já nevím, co z toho mám vybrat. Neříkej to hlavně rady. No, ale to neříkej. Rady je to schopný. Jsem v Portugalsku. Hej, dislike, dislike. Dislike. Fair, fair. Buuu. Ještě vám dostanu. To je mistrovská díla. A ty názvy jsou češi, ne? Ano, všechny názvy jsou v češi. A je to české. Jenom Esvatiny, Esvatiny a Nesvazísko. Jsem si možná vybral všechny jsem měl. Já až se zapomněl, jak to vypadá. No. Dobře. Počkej, tu mám ještě jinak. To je zakrvě... Chtěl jsem to napsat. Počkej. Můžeme to savenout. To nemůžem, ne? Hej, já si... Kamo, no, by nikdo neříkal. Nikdo mi neříkal. Kamo, nemůžu napsat název. Počkej, co? Nemůžu napsat název. Kamo, co toho děláš? To je ryba. Rady, ty jsi to asi nebyl, jak jsem říkal, že se nesmí dělat vlajky a obrys. To se nesmí, no. Já to jsem nevěděl. A jo, dobře, tak odteď už to nedělej, ale za krvi to stejně nedošlo. Kamo, ryba, ale za krvi. To je kapr, ne? Kapr na pět. Kapr na pět. Jak ty vole v křížovce. To je to, co je cedule Einbar. Poprosil bych kapr na pět. Dobré, tak už známe pravidla. Tak já tohle je jako fire. Nevím. Kamal, jsme úplně hloupí. Já jsem hodně tupej, jakoby. Aha. Začne znova. Jo, máš na to 8 vteřin, tak jako makej. Wait, what am I missing? Ups. Já nevím. Tunel. OK. A to bylo nejhorší. No to bylo. Hory se vědom Černý hora, no. No, ono to bylo doslova Černá hora, že? Tak jasně. To je doslova, no. OK, to bylo actually jako like. OK, intruder. Halo? No. Jako nejde nic. Nejde nic. Goated. Kamo. Čekáš na kresba prostě. Checker. Aha. O to ještě já kreslil špatně. To je, počkej. Ten nás máte. No nic. A já že proč Reunion není na pět. Kamu, dobře, že to nekreslil do Rary tohle. To by byl nejvíc detailní obrázek třeba na světě. Jsem přemýšlel, co by tě hned trapadlo, že jo? Okej. Toto za slovo, kamu. Teď jsem to chtěl napsat. Dominikánka. Dominikánka? To je hezký. To je hezké, jako je to hezké. Je to hezké. Je to hezké. Ale co to já zmyslím? OK. Jako dávám like, ale... Doslova. Já taky něco myslím, okay. Strašně. Okay. Já taky dám like. Jako slunko je asi v hodně zemích. Nakreslej kompas. Za mě je vše. Republika slunce. Jak se máš? Jak se máš, že? Jak se, jako, vezmu gumu. No tak... Hlad mi napadá prostě. Ne, taky mi napadá, kámo. Kde je poušť a má tak dlouhý název. Mars. No nic. No. Pěkně, no. Kamu... Ok, tady bude 10 sekund. Se líbí, že vždycky už čestáte kresit 10 sekund speedrun. 10 sekund speedrun, v pohodě. No tak slunce, jakože... Je to... Ok, ok, I get the point, ale je to hard. Jo. Je to hard. Já tak... Tak to je vysíkat vlajka, jako. Já jsem úplně hloupý, no jo, ale... Říkali jsme mnou, že nemáme kresit vlajky. Jo, to je pravda. Říkali. No, já jsem to. Ale nekreslím vlajko, nekreslím jenom slunce, jako, já to chápu. Jste připraveni, všichni? Jo, jo. Tohle bude celkem o rychlosti. Okay. Jsem připraven. Čára. Tak. No. Já teď nevím, jak to tam je, ale... Aha. Jo! Co to je? OK, Juxer blunder, Juxer. Juxer to prodal. Tak.
No, možná tě poslední v mém videu. Ne, protože... Tady je jazyková bariéra totiž. Jo. Zelená hora. Hory, no, nice. Hnědá hora. Tak na... Já jsem byl na všem. A, okej. Okay. Aha. To bylo jako... Jako dislike tomu dávám. Jako dávám dislike, ale uhádl jsem to. Já taky. Já taky kámo. Já to já chápu. Ale Rade mi porodil, no, Fjordama. Rade ti porodil. Mě trošku... Mě trošku porodil Yuxer. To tam napsal. A... Tak to je fakt nuda. To bylo divoké Norsko. No paru. To bylo něco, co bych poslal do hádej místa, jako. Do co? Ajaj. What? Tak já mám fakt Intruder je postaven jinak tady na tu hru, to je Intruder. Ne, nech to tak, nech to tak, nic nedělej, tohle je Goated. Ne? Počkej, jo. Dávám, tohle, tomuhle dávám like, tohle je dobře nakreslit. No teď už to pokazil, ale to předtím bylo lepší. To předtím bylo lepší. Dávám Disney, jo. Jako na co se dělám? To jak bylo rozdělený, tak to bylo lepší. Aha. Pěkně, pěkně. Kámo, jak mi matula dojde, že to je rift? Já jsem napsal napadl všechny zeby, co by napadly na... Já to měl být rift, jo? Jak to, že... Kresli. Zakar nepiknul Rusko. No, není to Rusko, není to Rusko. Hry by měl tatuace. Co to je? Hej, Intruder Alpha jako skrýpník. Není for real. Dobře, ta tam byl černý. Já jsem tady byl na dovolený. Páně? Takový velký apartmán. Kam to co se děje? Velký apartmán. Já nevím, co má to. Já nevím. Třeba kde je poušť. Třeba kde je poušť. Kamo, kamo. Já nevím, co to má kreslit do toho. Jsme hloupí. Nevím prostě. Hej, Intruder to kazí jako. Já nevím, co má kreslit do toho, nevím. Kurva, ta propozice v češtině. Jo. Kamo. Nevím, co mám kater nakreslit. Natáčím, natáčím, dobře. Dislike. OK. Ne, hele. Ne, hele, je čas na nějakou karmetu. OK. OK. Tady to tak to je všechno. Oh, what? Oh, wait a minute. Aha. What? Jsem se pořád antena. Já jsem má jednu antenu. Jo, on je neumím sám. To je on pro ty jako co ví. No co? No pro ty, pro co viděli Homebrew video, no. No přesně, to je pro ty fanoušky. Já dívám na Homebrew video. Pro ty... Já to vůbec neznám, ale guess to jsem. A jo, já jsem idiot. Já jsem chtěl napsat Francii a myslel jsem, že to nevychází. No mi trvá na půlka pointu. A zase já. Na jen to ne. Teď to bude speedrun, jo? A hezky panelák tady. Katar? To je panelák. To je panelák? To hezky vypadá, víme. To je hodně vysoký panel. A teď tady přidáme... On levituje? No, kámo, já půlkám, protože všechny půlku fóky. To já než... Asi to stačí. To je bolát nebo panelák? To musíš zjistit ty? Aha. To je bolát, ale já nevím jaký. To není bolát. Ty vole, doufám, že to kreslím dobře. Aha. To není kámo, co by to byl za bolát? Černý bolát. No právě, to je nějaká odruda. Ano, to je možná naopak. Ne, můžete, tam můžete to je začítnout. No, já jsem možná debil, ale tak to je vedlejší. No a zase. Tak když to tak, když se náhodou Intruder, tak to něco znamená. No jako jo. Tady to není to černá prčíc. Kamo, co kamo kreslíš? Ne, mě to vařit. Nevím, jak jsi to kreslí. Skoro. Ty to kreslíš. No nic. To vypejpá trošku jinak. Jako skoro si to trefil, ale. Jako pointa tam byla. To. No je tam jde bílá černá, to stačí. Ale to je úplně free. To je krásné. Je tam cesta. Jako, děkuju. Je to pěkně nakreslené, musím říct. Nepamatuju, co tam se bylo. No. Kdyby se díval do chatu, tak víš. Jako kdyby se díval do chatu, no. Aha.
Aha, já jsem to rady napsal, ty vole, já jsem si to rady napsal, že to není, tak co je, ty vole. Ne, tam je to R, serverní. Server. Jo, tam je serverní, ty vole, rady, já tě zabiju, jako fakt. Podle čeho, podle čeho je toho server nějaké dony? Podle toho, že to je repeat. Tak 7 a 9. To je meta. Kámo, toto... Ježiš, free. Kámo. Já jsem to psal anglicky, kámo. Jo. Besi kosi. Děkuju, intrudere. Kámo, toto nic je! Musíš česky, musíš česky. Kámo, však to už jsi napsal, ne? A to... Kámo, intrudere, musíš spojit ty dvě zprávy dohromady. A to není česky, actually, to anglicky. Wait, what? Tak asi tam nebude Mexiko město, ty vole. Pro vrhe něco české, něco anglické. A já jsem to napsal jako první, ne? Co jsem napsal? Jo, já jsem napsal Ciuty. Mexico Ciuty. A... No, okay. Taker napsal Mexiko město. No, kam Mexiko město. Zas ty paneláky, ty vole. To už mám dost. No. Rarik. Hombre? Kamora, actually, já jsem si myslel, že to napravuje loď. Aha. Za které katr se píští. Ale to je ponorka. S periskopem. To je labuť. Aha. Fajer se tady katr s kačkem. No tak co já vím? Zase se napsal Monaco sečka. Kamora, hej, ale rády fakt nevíc bejti. Jo, proto ty sedmičky jako kasína, jo? Jo. Tak to jsme všichni pochopili, že jo? Kurňa. Kámo, já nevím, jak to vypadá, ale zkusím. Kámo. Okej. Okay. Kámo. Nechte mě vařit. To je prostě, já vlastně nemusím ani kreslit, aby už. Ne, na to nic tam neděli. To je telepatie, to je telepatie, ale. Já vím. Kámo, toto je... Prostě ty scribble, jo, skripty slunce. Barák, super. Já nevím, co to je. Tak nějak to vypadá, ne? Jo. Ta věc. Jo. Kaple modrý. Mhm. Jako free. Se těším, jak se budu kreslit. Já mám, to je banger. Nejlepší. Zigzag, zigzag. Kam máš? Kam fakt to byl zigzag. Ježí tě, to je rusko. Kamu. Okej. Já nevím. What? Špatně, Dobře. Okej, okej. Okej, píšu si. Come on, what? Free. No. Čo? Je to čeřina čas písma. Nevíce free, je to napět. No, na já pět. Do... Všichni musel si. What the f... Like. Na. Jste close. Myslím hlavně pek ničemu. No. Kromě Golda jste všichni close. Suple mimo. Kamo! Jsi evropský... A co se jezdí v Evropě? Jo, tohle existuje, jo? Tak kdyby tam bylo žluté pozadí, tak jako hned jako, to tam lítá. Jako kdyby tam, jako kdyby tam byla nějaká zeď žlutá. No. Jako to nějaká zítka. Houba. Muffin. Tak to ještě nevíte. To asi, to asi houba není. Podle mě free. No, já nemám na stranu. To proč se nedal, jo, ty kresli, všichni hloupí. Já nevím pořád, co je to černé prostě. Jo, asi to je free, ale já to nechápu. Ta jsem tě auto, ale nechci myslet. Vám to dojde. No dojdám to potom, to je fajn. Jorva. Ok, to je free. My jsme fakt hrozně hloupí. Já jsem zapomněl, že ten sád existuje. Já jsem neviděl černého člověka, jinak bych to gesl. No jasno. No právě. Come on, na, okay. Na. Okej. Okay. Like. Nic, to kreslí. Repeat. Come on, dávám actual. Of course, Zachary, repeat, come on. Ale tohle se mi líbí. No co, vejte, to vypadá to dost podobně. Sedmička, to vypadá dost podobně jako něco. Já mám nějaký crash poly. Let's go. Mám body. Nejsem poslední. No, ty si borec. Nejsem poslední. Ne, nejsem, to bylo nás 9. Nevím. No ale někdo se dělí stejné místo, ne? Podle. Raz, dva, tři, čtyři. Je nás 9. Šestý, je stejně. Něco myslí. Oho. Modrá ještě, šipka. Ještě.
Aha. Wait, se mi líbí. Ne. Homer EU video reference. Kamo, to je prostě pro ty fanoušky. No, a sám Homer to neví pak. Prostě. Kreslí. Homer kreslí. Homer kreslí. Aha. Kamo, ten hejde insane. Kamo, what? Bohužel. Je... Kamo... A, ty to já. No, nevadí. No nic, já neznám Chevron, tak jsem asi skončil. Jo, jaký nevím. Já jsem jo, tenhle je asi jenom v jedné zemi. Jo, okej. Kamo... Dobré, já neznám ten Chevron, ale jako nějak jsem to odhodil. Takže dávám. Já to tak můžu jebat. Já jsem to taky jenom odhodil. Pořádku. Tam prostě, když je těch pět písmen, tak to tam lítá. No jo. Repeat. Kámo, vy hrozně se opičíte. Ale k malou lokaci, víš, těch repeatů je hodně, no. Jako, já asi Jirka nekdy dáš víc. Kámo, vy stále vybíráte na schvál, že jo? Káva, super. Vibe. Vibe. No, jasné, vibe. Oh. Super. Já nevím napsat. Kdo to rage quitnu? Jo, se nedívejte do chatu. jo. Díky, Intruderu. Díky. Já nevím psát. Vy jste řekl, že jste to nevšimnul, ne? Já taky. To rage quitnu. Bo viděl, že Intruder mal 2000 bodů za gun. Like. What the fuck? Fotbal. Intrudere? Je to hrozně nakreslený. Jako sorry, ale dávám dislike. A jo, FromSoft jsem měl to dát spát. Zajímavá GeoGuessr meta. Ale tohle je fakt, to je fakt těžký. Čo má? Jo. Penaldo. Penaldo, kamo. LeBron. Proč máme silnice? On hrál silnice. Jo. A já jsem byl, že fotbal se hrajeme v Uruguayi vlastně. No to. To jsou určitě národní barvy Uruguaye na kopečkách. Jo, žlutá a modrá. Já se přejem omlouvám za moje kreslení. To bude strašný. Já jsem se mastekl omluvit. Dáme si na čas, jo? Půjdeme na to od lesa. Jo, je důležité prostě nikam nespěchat. Jo, vypadá to dobře. Tam to je pak ptačí budka. Steak a gauč. Ale to je nějaká border meta tohle. A jo. To je dobře border crossing, ne? Jako to okay, ne, to je actually, tohle je jako actually dobré, jak svině, dávám like. Mhm. To není tuk-tuk. Kámo, to je tuk-tuk jak vyšitý. To není tuk-tuk. To je peak, tohle peak jako nakres. To není tuk-tuk. To je peak mé... artografie, nebo jak se mu to jmenuje. Já jsem zase devátý, to je. Za kere. A to bude nám. To je konečná. Intruder si hledá podle počtu písmen ty země. Doslova. Hovala. To je Alberta. Alberta. Však ten average. To je average Chevron. To je Alberta Bolar. A tak až jsem to hlasili. Žil jsem to. A co mají být ty věci okolo, ten Bollard, tak to nevypadá, tak to už. Já nevím, jak je tam všechno. Já bych trošku obrátil, ale nevadí. To je maličkost. To se na tom podobně. Easy. Dám like. Easy. No, to je úplně random. Já mám prostě pruh. Naprosto přesně. Jako, já souhlasím. To je fajškej tohle. Dislike. Dislike. To je takhle malý, že? Co já vím? Malej z ZZ. No. Okej. Okay. Okej, okay, to je NC. Čekaj, já se připravím. Ach to. Jo. Není to Ghana. Ale doufám, že... Zak. Dobré. Okej, okay, tohle je insane, hej, jako tohle nic impossible, guys. Ale takhle, tohle je přesně něco, co by Zaker piknul. No, proč to není? No Kazachstan to není. Tohle je fakt něco, co by dal jako, co by vzal Zaker. Jakmile tohle Zaker uvidí, tak to prostě uvíme. Je to tak. Ruský kámo, měsíc 2019. To hlavný tam. Kámo, nemáte šanci prostě.
A je Homer, víte, co je tam za slova? Doslova. Aha. OK, bro. OK. Jako z toho nakresu, nevím. Bro, preferil Kamčatku. Tak ale pro to nakresu. Jako jak to dokreslím, tak to budou mít všichni, že jo, tak... Tady jde o to, kdo to bude mít teďka první, že ještě dřív, než to nakreslím. No a ještě před B. Konečná. Cesta. První. To je? Taf. Ale kdo ví ten vín? Říkám, jak to nic neví. Jdem po levé straně. Já moc o to tady přemýšlím. Stálo se tady. Skoro. Irsko. Ale tak tam je jiná Sainana. Jo, jo. To je jedno, co tam přiletí. Ok, intro argumentu. No takže se, že mě nám vidí schválně. Ok, Zakar Sain nevlezl do tabulky. Zakar Sain nevlezl do tabulky. Tak to je intro, jo. A to už bude vše, dejte vědět do komentářů, jak se vám dařilo, nezapomeňte se připojit na náš Discord server a uvidíme se u dalšího videa.